Vítejte u dalšího dílu Baldur's Gate. Ahoj. V dnešním dílu zkusíme natáčet širokoúhle. Tak uvidíme, jak to půjde. Takže minule jsme prošli kousek katakomb. A dneska umřem. Vidíme, že náš tým je vyčerpaný, tak se zkusíme prospat. A povedlo se nám to, to je úspěch. Propaslík je zdravej. A o zbytek týmu se postará klerik. Se jmenuje klerik. Pranven. Je léčen. Ještě jednou. Pořád nemáme toho zloděje, co? Toho dlouho mít nebudem, to je pravda, bohužel. Tak má 6, tak vyleč všechny. Tyhle ty jsou stejně takový. Když jdeme náš průzkumnej tým dopředu. A jdeme. Tady ještě něco bylo, ne? Kajgan je první, ten se umí někdy vyzdravit z případných problémů. Obarmák. Malí lidi přišli bojovat. Přijít bojovat. Dobrá. Moc neumím mluvit. To být moc zábavy, když mi zabije ty prťavce z Gulikinu. Ale bude moc víc zábavy zabít vás. A jí má ještě koboldy, ten je příjemný. Už nikdy si tu nebude žít v klidu, ty obří špíno. Když ne my, tak někdo jiný přijde, aby tě zastal. To není moc pozitivní. Je moc velký. Je to obří špína. To se našem trpaslíku nelíbí. Aha, s tím počítat. Mnoho přijít před vámi a zemřít. Mnohem víc. Ještě přijít po vás, aby čelit velké zlo a stát se hrdinové, hlupáci. Já položit past a chytit je všechny. No, pastí jsme našli dost. Já žádat malé ubohé lidi i bohaté oběti, aby přijít a zemřít. Teď ty na řadě zemřít. Takže si říká nám, že tam je před ním past, jo? Tak tam Kaigu asi... My tam nemusíme chodit. My se tady můžeme pěkně rozestavit. Nerádi tam něco jiného. Ale pak tam objevíš něco jiného. Vidíme, co z toho je to mák, tak nemáme nějaký mágy. To je Kaiga, zrovna Kaigena, jo. On si s něho poradí. Nemáme šípy, máme. Někdo tam hodil kouzlo, co? Ale naši to vydrželi. Pozdravíme to tam. Jsou naši mágové. Jsou bude kouzlet štít. Má jen jednu střelu, logickou, to není moc. Kaigan už zvládnul jednoho. Ten střílí, ale... Střílí. Dobře, takže to bychom měli koboldy. A teď ten obrmák, tak Kaigan se obětuje. A tam má něco dalšího ještě. Hungrion, jo. A to má jenom identifikace, to jsme to zase vymňoukli. Taky šíby. No, spas tam asi není. Tak se na něj vrhneme. Zbytkem týmu. Jo, vystrašil Kaigana. Kolik máš ty života? Kdo ho na nás jde? To je nepříjemná věc. To znamená, že tady Dorn se nech Kaigana. No, tak to byla jednoduchý. Doufám, že Kaigan teďko v tom jeho zmatku bude způsobovat moc problémů. A nejde, a teď tam máme nějaký to vyjasnění mysli někdo měl, ne? Ale myslí, že ho umí vyléčit ten klerik, já si nejsem tak jistý. Tady nemáme zapamatovaný žádný kouzlo, který by ho zbavil strachu. No, jde zpátky tady. On to za chvíli rozdejchá. Ale kouzlo. Kardelníky. To je tenhle. Chci mít to. Už se tam nevejde, dej to někomu jinému. Kdo má to? Imoen to má. Imoen má. To už taky nic neumí.
nepobere. A má ten váček. No. Ten váček navalí, protože to bude nosit mi. Bude rychlejší všechno. Tak to má. Tam nedávej, to jsou ty. Smaragdy z questu. Asi šípy. Dobře, tak co jsme se sbírali. Krajin se pořád bojí, ještě nemůžeme ukládat, že se bojí. No, nelez nikam, no pojď zpátky. Chody. Tady jsou schody. A ven nebo dolů? To nevím. Tak to tady ještě prosliď. Kde je kakajn? Kde? Tady pořád jde zpátky. No hlavně, ať tam něco ještě najde. Byly tam nějaký odbočky. Takže tady byl Ogrion. A už to přešlo. No takhle, nebude zpátky. Jenom se taková podivná. Není tam nic. Druhý Ogrion. No. Ogrion. Ogrion. Právně to teda vidíme. Rádi vidíme. Takže tady nic není. Tak půjde po těch schodech. Tak to projdi ještě. Ještě na druhé straně. No. Kagaj, pojď. Máš zálohy, neboj se. Nic. Tady je slabá ulička, pokud nechcem počítat ty schody. Jdou někam pryč. Máme moc velký tým na tyhle ty úzký uličky. Takovýhle tým se dá bojovat na louce, ale v katakombách ne. Ajaj, jen tam. Tak čert to děláte v mém doupěti. Nevím, proč jste zde, ale nepředpokládám, že máte zájem o půlčíkovou pohostinnost. Když nějaký vetřelec pronikne do mého příbytku, zabijí ho. Tvůj brloch smrdí láskou ke koboldům, jsme zvědaví proč. Mysleli jsme, že půlčíci nenávidí koboldy. Och ne, našli jste mne, ano. Jsem ten, kdo zaprodal koboldům naše malé městečko. Asi dělám nějaký quest, který nemám vůbec zadaný. Je jen moc špatné, že o tom nebudete moci nikomu říct. Jeden halfling, že se na vás troufá. Snad ne. Se chvíli všichni nevejdeme. No tak ty někomu schopnějšímu. To tam všichni nevejdou. Jo, trefili téměř, mrte. No tak ho trefte. Mohu vám trochu vykleť. Tam nemá. Jsem si zrovna věřil. Tady je hodně věcí. Tady má jak tajné dveře. Ty vedou zpátky. Ne, tady jsou schody. Jiří, vyber ty věci, než někam polezeš. Dobře, dobře, budu se snažit. Dva drahokamy. No, to je standard. Přijíme. Tady to bude něco záludného. To je někdo jiný. Lektvar. Tady něco je. To zajímá. Nic, tak i moje. Mě tady někdo zná zloděj, není, co? Zkoušíme to, ne? No, nepodařilo se to se rád dělat. Možná příště. He? To bude vede sem? Ty schody. No, schody vedou do druhého poschodí. Tak. To tam ani nevejdem všichni. Tak bude nějaká pěkná pás, která nás všechny zabije.
Máme moc mrtvý tým. Na koho, ale knižku bychom si měli vzít, ať máme co číst. Máme už taky se možnost. Ha? Jen kalunu. Kde to jsme? Jen to ještě zkusíme. Zase než dáme. Tam nedojdou. Jo, tady jsme vesnice. Gulikin. Tam nám asi měli zadat ten quest na toho půjčíka, co? Asi jo, měli jsme asi vylézt druhou stranou. No, tam někdo je, půjčík. No, když jsme tady. Půjčice. Tak se jich zeptaj na něco. Už dříve jsme probodli pár koboldů, ale ve Firevine byli lépe organizovaní. To se jim vůbec nepodobá, že pořád smrdí jako koboldi. No, jsme měli radši promluvit s tou krávou. To je tohle. Tam vlés. Nějaký otazník. Chrám, Jondala. Asi půjdeme zpátky do těch kobek, sem se vrátíme jindy. Možná bychom tady mohli vyklopit nějaký členy týmu. To se podívejme, kdo je zas tohle. Další nehorožení blázni na cestě za výpraskem. Předpokládám, že potřebujete vyléčit nebo něco takového, vyspraví všechno za kvapného pochodu. Dobře, živitel poskytne, živitel ochrání, ale nemůžete jeho práci příliš brzo. No a držte se dál od těch sudů s pivem. Prcek dí nad vším a utrhne vám uši, jestli mu poškodíte jen jedinou zátku v jeho duchovním domě. Co prodáváš? Něco bys mohl od nás koupit. Aspoň nějaký tyhle drahokamy. Ne, nekupuje nic. Taky nic. Nic. Vůbec nic nekupuje tenhle ten pákač. Jenom prodává. Máme něco k identifikaci, když máme všechny ty identifikační kouzla. Hodně šípů, tady máme jako robu. Taky oči. Elektrická odolnost. Nevím, co je lepší. Moty. Nebo ještě ty ohnivý šípy. Teda, jestli jsou to ohnivý šípy. To nemůžeš kouknout, co to je. Můžu. Tak koukni. Čekaj. Další. Máme hodně tyhle těch šípů, které si myslím, že jsou ohnivý. 25, 53. A jsou to šípy ohně. Plus 1 a 6 zranění ohněm. Dobrý. No. Akorát nikdo neumí používat. Umí. Kdo umí střílet z luku, ten to umí používat, no. Tady máme spoustu věcí na určení. Kulka magických střel. Když to poznáme, jo? Proč to nepoznávají oni? Prsten princů. Kdo chce prsten princů? Máme, nemáme, je náš. Ten nám přidá jednu obranu proti všemu. Tak. Dál. Tohle by mohla poznat. A tohle tu. Podivnou. Tady máme jich víc. No, vypadá to. Tak to určíme, nemáme už určení, tak nic. Tak tady Imoen to ještě má, ne? Imoen má. Já myslím, že už taky potřeboval svoje dva tahy. Tak, půjčíky necháme jejich osudu, až možná, že by bylo špatný splnit ten jejich quest, když už jsme ho splnili. Koukneme se tady, jestli narychlo není nějaký pomenovaný půjčík. Vesnice Gulikin, kráva, nás vítá hned u... Mají hodně krav. Půjčík, kráva.
Musel bys někam dovnitř asi. To tam všichni ani nevejdou. To je ani nikdo není, ne? Tak vyber skřínky. Určitě nic nemá, ne? Chudý půjčíci. Krátkej meč, no. Co jinýho taky od nich čekat. Kniha. To je nějaká rozšířená ta historie severu. Asi půjdeme zpátky do těch komek. Na druhé straně bychom šli, možná by to bylo zajímavější. Tam bychom objevili ten tajný východ. A překvapilo by nás to. To má půlčik ve sklepě. A takhle z druhé strany. Tady je taky půlčik. Víte všichni. No, pro bojovníků prošla u Guliky jenom s nimi vždy stejná otázka. Zde je odpověď. Nikdo z půlčíku netočí, kde leží klíč chráněnému zámku. Jakému zámku? Asi to má nějaký zámek. Mají docela velkou mapu. Tady vypadá nějaká hradba. Ale podíváme se tam, až doděláme tu první část. Předtím jsme mířili za most Farvejne. Nechali jsme se svést katakombama. Tak. Jiným průchodem do katakomb. A teď dlouhou cestu. Až sem. Kde máme další odbočky. Tady jsme přišli. Tohle je nějaká centrální místnost. Takhle nás varoval před těma pastma, které byly na druhé straně. Tady měl by taky někdo, kdo by nás varoval, ale to ne. To jsme do toho museli šlápnout sami. Tak pošli odvážnou trojku dopředu. Daj napřed. Co ty, to zaplatí moje strany. Taková ti nebudeš mě střílet zase. No nás tam dej taky, no. Klidka, guide, klid. To je taktika lidského štítu, trpasličního štítu. A my nediskriminujeme. I když jsme trpaslíci, tak můžeme použít trpasličí štít. Ale prostě není útočný. Nemrtvý rytíř, obejte mě, vím ty zpět to není dobře. Když chceš. A Kain vlastně nemá žádnou zbraň svoji, kterou by toho měl. No, snad to vydrží. No, tak ale. No, neprojde. Nemrtvý rytíř. Teď na něj obejdi ho. No, my. Jsem říká, že na sobě má brnění, jo? No to takhle přijde, že by měl brnění. Nech to daj na. Ono zabije. Co s ním? Mám nějaký lektvary. Já myslím, že už nic. A nemá tam to léčení ještě nějaký? Tož tam někde jak vám mrtvý. Nějak obejí. A pak mě zraněn. A ne, zabili. Zachránili Katarínu. Jen teď půjde dozadu. Kde máš brnění? Máš brnění. Ježišmarja. Starobylé brnění. No, to ani nepůjde použít. To nechce tohle brnění. Má ještě léčení. Pramen. Asi jo. Jdem. Trpaslík, Dorn. Tajně tady nemůže bojovat víc než dva na jednou v těchto těch kupkách. Pokud by teda neměli. Jajajajaj, prohráli jsme. Tam byla pást nějaká. Nevadí, no. Tak nová. Pošli tady tu. Začít Kagaina a my teď půjdeme trochu opatrněji. Tam na les.
Že je tam pas. Třeba tam je ještě něco víc než jenom pas. Já tam tak nahlídnu. No, tak patrně. Je tam něco vidět. Nic není. Tam nemusím ho spoukat. No, on se tím nechal. No. No. Dobrý, tak ten taky nebudem koukat. Dorn nevydrží jeden zásah bleskem. Dobře. Tak na druhou stranu. Dále na života. Dorn. Dorn 15. Bývajícího života. Tak bude taky past, co? Není tu past. Zatím. Ještě jednou vynaž to pasitka, jak jste plejtvání, ale chci nepostupovat. No to ne... Ne, nebo u nás někdo? Že je zvík půjč na nás. No jo, ale ne. Jedna past sem, jedna past tam. Kládej. No. Taky nic není. Nic. Nic. A daj, drží nás. Vlajte mě nudný. Ej. Přízrak rytíře krát 3. Můžu nás utočit nebo ne? Krát 4. To je další přízrak. Že bychom se blížili. No víc už tady není, ještě tady je trochu místa, tady. To těší, no nic. Přízrak 5x, 6x. No. Já vím, že s ním popojde. Zkusíme to, ale trochu se takticky stáhneme. Přízrak rytíře. Společně vejí, společně padnou. Tak zněla společná přísaha. Nikdo nevěří, že se nám všichni za jednoho přísaha platí dál. Musíme být jako jeden. Co jako duchové rytíře? Jednoho jsme vás si zatvědět, ale to nebyl přítrak, to byl nějaký. To byl kostlivec. Kostlivec. Tady asi nemá cenu chodit. To vypadá jako past. Že bychom zabili jednoho z nich. Když zabijeme jednoho, tak se na nás vrhnou všichni. Ale zatím je necháme. Cestou zpátky můžeme v každém případě provětrat. Taky to ne. No. Vylečit je nemůžeme. Se nedá nic dělat. Nic. Tak ještě zbývá na té mapě, už moc ne. Byla tady ještě jedna odbočka. No, to je vchod tady. Třeba je to propojený. Třeba jo. No, nebudem tam chodit. Ty mohly. Je to propojený. Počkej, on tam nechce jít. Je to propojený, to je dobrý. To už nejde tak dobrý. Dva jednou ráno. No dobře, kde to jsme? To tudy půjdeme zpátky. Radši to obejdeme tou další cestou. Kašlám se na to, ne? Asi jsme tady sem neměli chodit, přece jenom. No, dá se to tady obejít? A nemá někdo nějaký kouzlo na pasti? Neměla ta Brandvěr něco? Neměla, no, ale no, jen na nacházení. Zabíte tady někde zašité. Více. Kud jde? No, možná tam dojde. Já zatím... Vytečně, no. Asi jdeme pryč. Když zase, když jsme to skoro celý prošli, musíme to obejít takhle při zdi. Třeba byla tady. Tady je konec.
tak to je... Tak tam pošle tu Branwen a zkus tadyhle najít tu pás, třeba se jí taky půjde vyhnout. Dobře, no. Tam byla někde tady v té chodbě. Branwen půjde zpátky, ale kudy půjde zpátky? Tady tu je to blíž. Možná, že bychom to měli obejít všichni. Když jako ušetřit čas. Zkus někde tu pás, když ji najde, tak... Jenom tam poslat někoho, kdo ji vydrží. Konec konců to byla... past. Kde to nechvat? Blesková past. Někdo tady má proti blesku něco, ne? Nemáme boty. To jsou... Máme boty u někoho proti... No, když to jsou proti elektřině, 50%. Možná přežijeme s těmahle botama. Tu pásnu, tak tady to zatím nic nenašlo. Hledej. Což je celý, ne? Tamhle je past. No, není tudy. Ona se nám zapomíže, co? To je tady na nepříjemném místě. To nám nepomůže ani to obejít. No, když se chcem dostat se mne. No, a když odezdá boty. No. Všichni ostatní se uklidí tam do bezpečí. Šlápneme to. A nemáme tak ještě nás vyléč, ne? No, tam, že nemůžeme vyléčit, že tam nedojde. Propouzneme tak na pokroji. Přežili jsme. Pokud nás nejtrž ještě jednou. Je to pryč. Snad jo. Kolik nám to ubralo? Něco to ubralo, no. Tam nic není. Nic, jo. Past. No, tak jsme to prošli. Těma rytířema nevíme, co máme dělat, pokud budeme silnější, jak se možná poukneme ještě jednou. Až nám někdo zadá quest, tak... No, prošli jsme to. Pravděpodobně všechno. Ne, že by to mělo nějaký efekt. Smysl tohohle bylo asi umět vylíst ven touhle stranou, co? Asi jsme tam vlezli špatnou stranou. Možná ty rytíři, že s nimi něco půjde. Dobře, takže tohle byly podivné katakomby. A my budeme pokračovat doprava. Což byl náš původní cíl. Ovšem doprava to nejde. Takže doprava pokračovat nebudeme. A dolů to taky nejde. Tady se nedá jít doprava. Zkus to někde by tam mělo jít. Jde dolem zkusit. To jsme zkoušeli posledně, dolem to nešlo. No ale myslím tady jakoby pod tím mostem. Tak to zkus obejít ještě nahoře, když už jsme tady. Zkusíme to, no. Takže už tady, tady... Tam nejdou. Netrefěj. Musíš z druhé strany. Nemáme tady vchod někde do tohohle. Tak nějaký bard byl, ne, který zpíval nějakou věc. Třeba to měl souvislost s těma rytířema. Ale kdo ví? Tady se nedá jít. Kolem ty kaktusy tady. To měli zůstat u té gnomu. No, to tady je mailum. Zdravím prckové, no tak toho asi zabijeme. Vypadáte na zkušené cestovatele a od pohledu je mezi vámi několik statných válečníků. Tak statných nebo prckové? Jmenují se mailum a jsem nejlepší trpasliky. Na mečovém pobřeží. Asi jste jich slyšeli mé jméno. Koneckonců jsem docela slavný. Ne?
No, když jste takový dobrý rytíř, proč pak se tedy touláte divočinou oděn do hromady hadrů? Chcete mě snad urážet? To bych vám moc nedoporučoval, jinak budu nucen obnažit svou čepel. Je-li jedno obnažená, nezůstane nestropená, tak káže má čest. Jen proč ji tedy nevytáhnete, ať se vyjeví, kdo je lepší šermíř? Vy či naše družina? Naše družina. To byla poslední kapka. Teď olitujete, že jste zpochybnili mou dovednost. Toho hořce olitujete. Hořce olitujete. Takže se nebojím a vlaky zaši, s kterým to neumí, ale stejně to zkusí. Střílet. Dorn. Měl bys ho nechat střílet, Dorn, ne? To je ta skupina. No tak jak to stavuje? No, motoráž má dost života. Tam se zabije. No, pěknou ránu dal Kagainovi. Já jsem nebo hra trefí dřív, když on trefí z Neva Kagaina. Doufám, že si jim věste zkušenosti. No. Rukavice, dlouhý meč, dobrý. Skoro, že to nikdo z nás nepozná. Že ne. Rukavice, ten repel. Jako dlouhý meč, prostě dál. Co se dá dělat, no? Máme něco. Tady máme nějaký ukazatel. To víme. My nechceme být na místě. On to nemůže mít nahoru. Tady se dá jít do. Možná se tady dále nějak sestoupit. To je jedno, jdeme dohoru. Co tohle? Odsaď se tam dostaneme, ne? No. Když se nemůžeme dostat odsaď dolů, tak... To nevím teda, jestli... Tady jsme byli. Když budeme teď pořádat nahoru, tak tam můžeme jít. A to. Trik. Veverka. Král, král. Co to znamená? I think that means we're getting close. Mám pocit, že se blížíme. Pokud ta veverka neměla za otehára, nejspíš je něco nedávno proměnilo. Proměnil Havrana na veverku, ona se ani nenaučil magii ovládat. Maybe the squirrel was annoying him with questions otázkami about his magical talents. Takže nám promění mír ve veverku. Nevím. Musím se trochu vyléčit. Tak ještě potom jdeme kousíček. Tell me, you want it? You've got it. Tady říčku, nějaký skály, veverku. Je tady nějaká. No, není vidět. Neviditelná veverka. Střed. Díky za do nás. King Rockduck. Králi Rokdoku, tak víte králi Rokdokovi, lidi nám jdou vzít Bargivek. Musíme chránit Bargivek. Počkat, kdo je Bargivek? Bargivek je třetí bůh obsazení území a Keropa, Koupa. Koordinace? No, that's not ne, right. To ne ono, spíš krávopu, krávopera. Kráví opera? To myslí vážně? No, that's not right either. Ne, to taky nebýt. Bargivě je bůh kooperace. Kooperace. Přesně proto jsme tady, přišli jsme si s Bargivěkem promluvit o kooperaci a území a tak. Nikdo se s Bargivěkem nepotkal. Král Rokdok ho chrání před cizáci. Další prostředník, nesnáším prostředníky. Cípni prostředníku. A tak a... No ví to... Jsme to zjistili nějaké vědno. Give it to me straight. This will not be a quick death. To nebyly brudy. Yeah.
měli jsme se na to vůbec měli podtáhno. Rádě. Ale Hermione se měla. What do you need? Don't worry about me. Pozbíráme to příště, protože se rozloučíme a příště zkusíme nějaký další bubliny. Tak, nazdávám.